Pěkný podvečer, přátelé ze studia Kladno. Vás zdraví Soňa Zikmundová a Martin. Krásný den, vážení posluchači. Vítejte u pravidelného pořadu s Monikou Pilony. Máme po 18. hodině a budeme volat do Itálie, kde na nás čeká Monika Pilony, publicistka, blogerka, členka Légy, koordinátorka a naše kamarádka. Takže voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Slyším velice dobře. Všechny vás zdravím, jak ve studiu, tak i posluchače. My tebe taky i u příležitosti 1. máje. Máme svátek u vás také. Samozřejmě, sice to vypadá trošku jinak než v jiných letech ten svátek, ale co se dá dělat? Přesně tak. Musíme to brát, tenhle fakt, a smířit se s tím, že není normální situace, i když otázkou je, co do budoucna normální situací bude. Jinak samozřejmě, že stále se něco děje v Itálii také, takže vážení přátelé, očekávejte teď bombu z Itálie. Jak to tam vypadá, Moniko, co v parlamentu? My jsme spolu mluvili a to bylo velice zajímavé, co se děje v parlamentu v Itálii, kde Lega tam de facto teďka má velice zajímavou úlohu. Ano, přesně tak. Prakticky 29.4. členové ligy zůstali na svém pracovním místě, to znamená teda v Senátu i v parlamentu, i ve sněmovně. A rozhodli se to udělat, protože vůbec není schopen první ministr a vůbec zástupci vlády, nynější vlády, nějakým způsobem dát odpovědi občanům a ostatním řídícím, dá se říct, nebo administrativním osobám, jako jsou třeba starostové a tak dále. Takže to bylo furt dneska se řeklo něco, že příští týden bude a nebylo to a ani za měsíc pomalu, takže už toho mají všichni dost, vypadá to vyloženě jak nějaký divadílko a tak se rozhodli prostě, že zůstanou na svém pracovním místě do té doby, dokud nedostanou jasné odpovědi a bude to vyhlásit to prakticky na neomezeně dlouho, opravdu dokud pro všechny občany nepřijdou jasné odpovědi. To znamená, když to třeba vyhlásil Matteo Salvini, tak mluvil tak, jako on umí procítěně a velice jednoduše a srozumitelně pro všechny, nezapomínal na nikoho, řekl to v tom smyslu, jakože dramatky, otcové, podnikatelé, obchodníci, pracovníci nevědí, co mají dělat, nemají jistoty, nevědí, zda mohou znovu otevřít své obchody, nevědí, kdy se jejich děti vrátí do školy. A při tom prohlášení samozřejmě tak jako seriózní osoby, seriózní lidi prohlásili, že nebudou zpomalovat a ani znemožňovat chod na plánované práce. Akorát teda potom, co skončí jednání parlamentu, tak ve svých, to už jsme potom viděli, ve svých různých live přenosech, různí senátoři či poslanci vysvětlují pozice a vysvětlují, co se děje třeba v jejich regionu, odkud oni pochází a tak dále. Takže vlastně přinášejí do sněmovny hlasy dělníků, trpících, zdravotně postižených a těch, kteří teda jsou, dá se říct,
taková křehčí kategorie, když to řekneme, který opravdu jsou na tom špatně v tomto případě. Třeba můžeme říct vdovy, který dostávají malej nějaký příplatek nebo dostávají třeba 50 euro, tak nejsou schopní dostat slibovaných 600 euro, jako který se slibovalo tady v Itálii vlastně lidem, který jsou bez prostředků, který nepracují, nemůžou, že jo, aby vůbec přežili, tak tady to nedostali vůbec lidi. A takže tohle to opravdu je věc, na kterou se nemůže čekat. Nemůže se čekat na nějaký evropský fond, nějaký recovery a tak dále, záchranej, který by prostě měl, jestli vůbec bude něco, tak to bude třeba až v příštím roce nebo za několik měsíců. Ty lidi se potřebují najíst hned, že jo? A zaplatit nájem, protože to lidi furt volají, že to není jako pravda, jak někdo se snaží blžit, že prostě nájmy se neplatí. Tady spousta lidí potřebuje zaplatit složenky, na složenky se musí platit a dokonce, jak Conte tvrdil, že bude zařízeno to, že lidi, kteří mají půjčky, takže nebudou tu půjčku teda v tuhle tu chvíli jakoby splácet, a tak to taky není pravda, protože jsou lidé, kteří nemají šanci tuto věc vůbec mít povolenou, protože třeba zrovna hned na začátku té krize nemohli pracovat, tudíž třeba tam jim naskočil jednoměsíční dluh a už nemají šanci, jo. A už nemají šanci, už to nedostanou povolený, protože tam prostě ten dluh byl, ale jak to z těch lidí chtějí dostat, když se na to nemůžou vydělat. No, takže tohle to jsou takový ty vyloženě nebo realitu života všech lidí, nejde tady o žádný politický promenády kvůli něčemu nereálnému, co by se teda lidí vůbec jako netýkalo. Potom hlavně tam chtějí dosáhnout jistot jako takových, aby teda se řeklo, co se týče teda těch zdravotních předpisů a jakým způsobem postupně teda se mají lidé zachovat, aby se dalo nějakým způsobem bezpečně pomalu začít nějaké jistý termíny čerpání dávek z toho sociálního fondu pro nezaměstnané, který furt, jak už jsem předtím řekla, ty peníze tady nebyly. A to je hlavně ta největší problém a největší otázka tohoto období. Moniko, mně to přijde, že ta vláda úplně totálně selhala a že to všechno hodila vlastně na regiony, na guvernéry těch oblastí, ať si pomůžou, ale takové to komplexní řešení, které třeba i u nás je, protože dostali tady příspěvky OSVČ, podnikatelé, takže přece jako tady byl jiný přístup, ty příspěvky už byly vyplácený, teď se mluví o tom, že by se to mělo ještě navyšovat a tak dále, ale v té Itálii já jsem viděla, že lidi skutečně už nemají co jíst, že nemají peníze prostě na základní přežití. Je to opravdu ten veliký problém a teďkonc ještě k tomu tohle upřesním jednu důležitou věc. Právě včera, to bylo po té první noci, co teda Liga, ono jich bylo přes 70 těch z Ligy, co zůstali teda na svých pracovištích, tak se mělo, bylo plánováno právě hlasování o 55 miliardách, které právě mají jít do toho fondu, do toho sociálního fondu pro nezaměstnané. A dokonce teda úplně neskutečný, majorita, ta vládní vlastně strana nebo koalice, tak
Oni se tam na to hlasování dostavili v tak malém počtu, že kdyby nehlasovala i středopravice pro to, protože to jsou peníze pro lidi, že jo, tam, tak by to vůbec neprošlo a ty lidi by ty peníze vůbec neměli šanci vůbec dostat. Takže to je Lega, to jsou fráteli, kdo tam ještě v té středopravice? A ještě je tam Berlusconi. A Berlusconi, ano. I když teda opravdu svým přístupem a jako je, čím dál, tím teda dál. No tak on je vždycky se chová účelově. Ale byl vždycky takovej nepředvídatelný, nebo spíš jsme čekali s čím, kdy zase vyleze, že jo. Protože on bohužel jako... Tam to takhle je, takže on třeba v tomhletom, už jsme se bavili o tom minule, že on právě chtěl, nebo podpořil vlastně, kdyby ten vlastně ten v Evropě jak ty peníze, že jo, na tu záchranný fond prakticky, který fondy. Takovou tu past vlastně na to, že jako to dopadlo v Řecku, že jo, tak by to takhle mohlo dopadnout i tady, protože vlastně by se rozprodalo prakticky všechno strategické, co tady máme. To je pravda, že na Berlusconiho není rozhodně žádný spolech a domnívám se, že i kdyby v současné době někdo vybouchnul v koalici vládní, tak on by tam nastoupil, protože on touží prostě po té moci, kterou si zažil, tak rád by se tam zase dostal, ať je to Petr nebo Pavel. Ano, bohužel je to tak. Dobrý, takže tak teď to je, jsem tě trošku... Je opravdu, to jsem řekla, tak jako ty nejdůležitější body, samozřejmě nejvíc se to teda dneska týká právě těm příplatkům různým právě lidem, který třeba i děti, že jo. Teď my tady máme 25 euro na osobu a na den, nebo na děti, že jo, vlastně těch migrantů, který přijedou lodí, nebo který jsou v těch různých hotelech a ubytovnách nemáme tady 25 euro pro italský děti, jako to je neskutečný. Já se chci zeptat, jak to vláda vysvětluje, tu pomalost těch kroků a takové to lelkování. Jestli to vysvětluje vůbec. No, my se tam, jako to, co přesně tak, nějaké vysvětlování, to je prostě dlouhá konference, kde teda premiér Conte mluví a prakticky neřekne nic. Absolutně nedá žádnou... nedá absolutně odpověď. Žádnou odpověď po tom, co teda tam jak nějaký herec vyloženě si odříká nějakou svoji roli, ale nic to neřeší. Takže to je právě i ten poput na to, že ta Lega prostě zabrala, když to tak řeknu, v uvozovkách ten parlament, ten senát, kde prostě čekají na opravdu ty odpovědi a jedná se to například i co se týče opatření, které učinilo Ministerstvo spravedlnosti, o tom jsme se taky povídali. To, že v rámci této nákazy, v rámci teda tohoto koronaviru, aby se ochránili lidé a aby teda nedošlo k infekci, k nakažení ve vězení, tak bylo puštěných do domácího vězení prakticky nějakých, mám dojem, takových 40 nejhorších mafiánů, lidí, kteří mají doživotí vrahů, to absolutně neskutečný, lidi, který vlastně přišli o děti, o svý rodiny, příslušníky, díky těmto
jsou naprosto rozhořčení úplně do nej... úplně nikdo, to, nikdo z nás, i my, ostatní občané, který nemají teda s nima nic společného, jsme prostě jsme beze slov. Jo? To se nedá absolutně, absolutně popsat. Vždyť si vemte, že mezi takovýhlema lidma je třeba i člověk, který zavraždil že jo, bratra italského prezidenta. Jako to nechápeme prostě, že prezident jako se vůbec nějakým způsobem nezapojí, nezafunguje, je tam prostě furt jako taková ta loutka jenom. Mm-hmm. A to je to absolutně neskutečný. Já se tě, Moniko, zeptám, my jsme před časem, kdy ještě byla teda situace normální a byla se tady u nás, tak jsme probírali to, že z Brazílie nebo z Argentiny přivezli nějakého mafiána, kterého hledal Interpol, nakonec ho snad objevil syn Bolsonara, brazilského prezidenta. A tenhle mafián byl dovezený do Itálie s velkou slávou, se o tom tady mluvilo. Zajímalo by mě, jestli byl propuštěn do domácího ošetření. Tak abych pravdu řekla, tak ten seznam těch, který šli do toho domácího ošetření, tak ten jsem si přečetla fakt jako první a druhý den a pak už jsem na to neměla sílu, takže jsem řekla, já to snad ani nechci vědět. Každopádně, to jsou paradoxy. Kdyby nebyl v tu chvíli, že jo, ve vládě Lega, tak věřme tomu, že tento pán by nebyl nalezen ještě ani dnes. Já bych jenom chtěl říct, že oni vlastně teďka prej údajně v Itálii budou asi možná narazit u těch vězňů, že můžou pracovat z domova. Je všem otázka teda, co budou dělat. Myslím si, že pro stát asi pracovat nebudou. Pro takového mafiána, co je práce. No. No. Jakože by šily roušky nebo něco. No to asi těžko, to spíš budou řídit na dálku, že jo, přes internety své obchody, že jo, drogový. No, tak to řeše. To zřejmě, co se budeme povídat, to se řídí i z toho zvězení, že jo, většinou. To má všechny podmínky pro to. Zdomova, to je úplně jednoduchý. No, tak je to paradox, tak tady u nás rozumím, taky se o tom mluvilo a prezident to zamítl. Myslím si, že to bylo opravdu rozumné rozhodnutí. A já se musím smát, no opravdu, jako v té Itálii je to kocourko. No, ano, je to tak. Moniko, a co migrace? Migrace, pokud jsem slyšela, tak nadále pokračuje, přistávají tam lodě s migranty, přesto, že jsou hotspoty plné, není je kam umístěvat, tak přesto vlastně ta Itálie přesto nebrání. Ministrině vnitra nekoná, nebo koná teda ve prospěch Evropské unie, Merkelové a tak dále, tak jako pro Itálie jako takové nic nedělá, jak sama si o tom mluvila, kolik je teda na hlavu, na dítě, kolik dostávají příspěvek a v Itálii lidé nemají co s prominutím do huby. Ano, přesně tak. No, dokonce tato paní, když teda dostala otázku, jako proč teda v této situaci se teda ty lidi, kteří jsou vyloženě i jako na černo, který jsou jako nelegálně, proč se prostě neodvezou do těch jako nepošlou, že jo, domů, odkud přišli, no a paní na to řekla jenom to, no ale to víte, jako teď, když to by se mohli nakazit třeba u nich, že jo. No. Jo, to jsou prostě vyloženě odpovědi neskutečný. Jak z pomocní školy. No. Je to tak. Tam je velký problém je Libie, kde tam Evropská unie měla jakousi smlouvu a uznala Sarraje, toho, dá se říct, on je to takový muslimsko-bratrský vůdce a
tak ten spolupracoval teda s Bruselem, s Evropskou unií, a kdežto Khalifa Haftar v současné době už skutečně téměř i ten Tripolis až na kousek vlastně už má nad tím moc, ale právě tady z toho koutku, tady z toho kusu Libie pod Sarážovým vedením se dostávají ty lodě nebo loďky na volné moře a plují teda do Itálie. No, a ono hlavně teď poslední dobou ty lidi to berou přes Tunis, ano. Protože z Tunisu oni dojedou sami dokonce. Ano, ano. Jo, tam nemusí mít jako vyloženě tyhle ty obrovské, tyhle ty německé neziskovky, španělský, že jo. Tam jsou prostě ty pašeráci, který mají ty rybářské loďky, a kde se prostě dá podle toho, jak jsou velký, že jo, po 30, po 80, klidně i na těchto těch lidí, a to jsou, a oni autonomně dojedou sami, takže to tady vidíme videa a zprávy, že dojíždí. Tady zrovna třeba mám před sebou, vytáhla jsem si ty tabulky z ministerstva vnitra, tak ano. Když řeknu třeba 23. dubna, tak jich přijelo 32, 25. 56, 28. 100, jo, a to jsem řekla vyloženě jeden týden jenom. No, takže furt jezdí, můžeme si to srovnat, když se podívám třeba tady na, vemu to od té doby, kdy byla ta epidemie, pandemie potom, tak vlastně 29. února jich přivezli, a to je to zrovna bylo takový, že ten týden jich přivezli hodně ty neziskovky, tak jich bylo 2553, no a teď, když se podíváme na dnešek, tak jich je 3465, s tím, že potom jsou tam ještě různé redistribuce. Jo, oni tady ty tabulky, které vidíme, tak potom nám tady ukazují, tady mám ten měsíc, no tady jsem to chtěla. Takže tady mám celý vlastně duben, takže 6.34, 7.86, 8.57, 9.6, 10.73, 12.101, 13.77, 15.10, 18. jo, 16.1, 18.38, to byl nějaký na windsurfingu, jo, vyloženě nějaký přeborník jako z Tunisu. Ano. No. 18.38, 23.32, no a 25.56 a 28.100, takže opravdu je to, a to je jeden měsíc ten duben, to je lepší srovnání. To je furt, jo, takže a teď co, nakonec, že jo, ještě právě přivezla ta Alan Kurdi, jak jsme se o tom bavili, ta přivezla lidi, takže tam udělali z luxusního trajektu vlastně karanténní loď ve vodách u Palerma, což je úplně neskutečný, protože tam dovezla lidi i Aida Mare, další, že jo, španělská loď, a to je prostě výsměch vyloženě. Vůbec se to neměli nechat, když to tak řeknu, dovolit, a když už teda přeze všechno, přes nějaký, jako že by to měli oficiálně povolený, nebo že by je o to někdo žádal, v té karanténě jeli pro lidi, kde samozřejmě ta nákaza v té Africe je. Jasně. Že jo, tak tohle to právě... A další věc je, Moniko, že ani oni, kdyby je teďka
chtěli odvést zpátky, tak vlastně ty státy si je nevemou. Právě proto, že už oni sami jsou bezpečnostní nebo zdravotní nebezpečí, hrozba, protože v Evropě samozřejmě toho koronaviru je víc ještě než v těch státech v Africe. Takže oni ani ty své lidi nebudou chtít právě tady z toho důvodu, že se jich bojejí. No přesně tak. Tam mají i určitý podmínky, teda stížený, že jo, i. Takže tam opravdu nemají šanci. Takže tohle je absolutně neskutečný. Na druhou stranu ještě je potřeba říct, že oni ani když jsou tady umístěni, tak nejsou místa už pořádně v těch hotspotech různých. A oni když jsou umístěni do těch různých i bytů, že jo, a tak dále, tak oni prostě nedodržují tu karanténu tak, jak by měli. Věčně jsou problémy, věčně jsou rozlezlí venku, posedávají všude možně. A samozřejmě nechybí ani násilné činy. No, největší problém v podstatě je ten, že vláda a lidé, kteří rozhodují o tomto stavu migrace, nenesou žádnou hmotnou zodpovědnost. Ona, paní ministrině, kdyby si je měla vzít domů do svého sídla a do svých nemovitostí, tak by rychle změnila názor. Ale právě proto, že politici nenesou žádnou hmotnou zodpovědnost, tak proto vlastně si dovolujou takhle zatěžovat svoje občany, daňový poplatníky. Přesně tak, protože nakonec jsou to vždycky ty občané, který nesou veškerý náklady. Všechno, i zločinnost, všechno. Všechno, absolutně. Všechno, co se týče okolo nich. Jo. To třeba teď musím říct, když jsme se bavili teda o těch i jako číslech největších nákazách a tak dále, že jo, takže Lombardie, za ní vede vlastně Piemont s hlavním teda městem Piemontu Turín, tak v Turíně je strašně moc cizinců. Opravdu ten Turín, který já jsem viděla v 19 letech a který existuje dneska, tak to je úplně o něčem jiném. To je jako kdybych jela na výlet prostě do Senegalu třeba, nebo tak do úplně na jiný kontinent. A taky právě tam je velký problém, protože tam je strašně moc těch různých etnických obchůdků. Tam je soustředěný na severním okraji Turína, tam je soustředěné největší množství etnických obchodů z města. A oni se prostě považují za supermarkety. Jo? Takže jsou otevřený, ale ve skutečnosti se změnili v místa setkání pro cizince, kde táboří s pivem v ruce. Jo, a lidi samozřejmě ve okolí si stěžují, ale nic s tím nedadělají. Oni se chovají, dělají si, co chtějí. Je to vyloženě nedá se to ukočírovat. Nedá. Stávají se z toho no-go zóny, taková sociální centra vlastně tady pro to etnikum určité, protože on jich je tam víc, že jo, takže zřejmě asi každý má nějaký to svoje, jak se říkala, teda ten obchod nebo obchůdek a tam se prostě takhle mají možnosti. Oni se tam schází vyloženě, přesně, to jako kdyby to byly nějaký, já nevím, kluby. Ano, sociální centra. Tak bych to řekla, přesně tak. Takže tohle to je opravdu velký problém. To je vina politiků italských. To existuje napříč celou Itálií, tohleto chování a tyhle ty příklady, co jsem teď zrovna řekla, z toho Turína, že jo. Nehledě na to, že potom jsou tady samozřejmě další obrovský problémy. A to jsou Romové. Ale hrozný. Protože tam teda jim pomáhají teda i jiní cizinci.
Oni zabírají byty těch lidí, kteří jsou v nemocnici. Uh-huh. Oni se jim nabourávají do bytů. Uh-huh. A tam prostě jsou. A je to teda hlavně problém těch Romů, protože v Itálii, že jo, oni táboří. Oni jsou v těch migrují, táborech, no. Oni jsou v těch karavanech, takže když... A samozřejmě dostali strach. Dostali strach z nákazy. No tak, ale zase vidíte to, jak to je organizovaný. A jsou všude možně různě odpozorovaný právě i lidi, kteří jsou odvážení do nemocnice. Takže oni přesně vědí, to je organizace různých těch jakoby překupníků, já nevím, jak je mám jinak nazvat, který dávají echa za poplatek třeba, že jo, nebo tak, který, z kterého bytu kdo byl odvezený, že jo, do nemocnice a hospitalizovaný. Takže oni se tam nabourají a prostě si tam žijí v tvých věcech, tvé domácnosti, všechno zničí, všechno. A teď samozřejmě tam přišla několikrát i televize, že jo, jsou to záběry, jsou reportáže, takže to není prostě jedna teta povídala, jo. Mm. Jsou i reportáže a oni s nimi i mluví, tam prostě vám řeknou, no jo, a co já? No tak jsem tady teď nikdo není, tak já tady budu, no tak uvidíme potom třeba až se vrátí z nemocnice, tak třeba odejdu, ale uvidíme, jako jo. No je to zlodějna. To jsou zloději. Obrovský problém je například ve městě Fermo, to je vlastně na jadranském pobřeží níž jakoby u San Benedetto di Tronto, bych řekla, to je takový nejznámější asi v Čechách, tam se jezdí hodně na dovolenou na pláž, takže v tom Fermu tam jsou vyloženě, jak bych to nazvala, jak mafiána nějakýho majitele, který skupují za hubičku právě ty byty, protože třeba já nevím, z poloviny těch bytů v těch, já teď řeknu paneláky, nebo domy, kde je víc prostě pater a hodně bytů, tak jsou nabouraný a žijou tam různě cizinci, drogově závislí, všechno, jo, prostě nabourávají se tam a zůstávají tam, bivakují tam, takže ten problém opravdu, co se týče tohoto období, se hodně zvýšil, protože ten fenomén už existoval, že jo, v té Itálii, ale dneska je to úplně strašný. Ty videa, co se vidějí, tak to je opravdu neskutečný. Tam zrovna třeba včera, myslím, že jsem to zaslechla, tak vyprávěla dcera jedné paní, která tam není, že jo, v tuhle tu chvíli v tom bytě, tak oni tam přišli pro věci, pro maminku. A zrovna v tu chvíli se jim nabourávali do bytu, že jo. Takže úplně bez nějakého problému, jako kdyby to byla prostě věc úplně, jako kdyby prostě na to měli právo, nárok. Oni se ani žádným způsobem jakoby nesnaží to nějak omluvit anebo si něco vymyslet třeba. Jo, to je jedna věc. A další věc, která teda opravdu celou Itálii opravdu hodně docela vzala, je tento týden vlastně zase čtyři Romové vlastně se snažili vloupat do banky u Neapole a v rychlosti 150 km za hodinu odtamtud ujížděli. A odnesl to samozřejmě policista, asi 35 nebo 37 letý policista, který ho teda, jak do něj narazili, do auta nezastavili, tak ho usmrtili, na místě zemřel. Dva byli zaklíčený v autě a dva utekli, ale pak je teda našli. Tak ty advokáti jejich se snaží mermomocí dostat do právě do domácího vězení z toho důvodu, že aby třeba nebo nemocněli taky v tom vězení. Absolutně neskutečný. Zabili člověka, který a bere se na ně takový ohled.
Šestiměsíční, dvě Strašný. děti, jedno z nich je šestiměsíční, takže taky jsme sledovali opravdu srdcervoucí video, kdy teda ty kolegové pod tím bytem vlastně ty oběti se loučili, se, jakoby, nebo vzdávali hold se sirénama. Je to velký problém. V Itálii byl vždycky s cikánama. Pamatuju si na to, že jsem je viděla právě takhle. Oni přejižděli z jednoho nějakého velkého parkoviště, kde byli třeba měsíc, dva měsíce, přejeli zase někam jinam. Oni to tam vždycky zhuntovali a lidé si pak oddychli. A ještě mě, Moniko, napadlo to, že vlastně takové v těch rekreačních oblastech přímořských je spousta apartmánů, které jsou během zimy úplně volný. To jsou de facto městečka, vememe si Bibione, nebo tam vlastně lidi vůbec přes zimu ani nějak nebydlili, tam bylo pár krámků, nějaká obsluha a jinak vlastně všechno až s tím turistickým ruchem se tam zase zpátky nastěhovalo a měli tam práci, ale v současné době to je skutečně takové, jak bych řekla, jako podání ruky, jako pro ty zloděje tady, o kterých jsme mluvili, no tak to skutečně tam oni mají volné pole působnosti. Ano, to je pravda. Protože v létě tam ani nikdo třeba nebude, oni se tam normálně zabydlí. To je šílený. Strašná představa. To už těchto těch problémů bylo vůbec jako i v různých městech, kdy teda i napadali fyzicky třeba ty lidi, kteří se vraceli do těch svých bytů. Takže teď v této situaci opravdu je to absolutně neskutečné. Je to strašná představa, přesně jak ty říkáš. A co bude? Nejhorší na tom je, že mají spousta defensorů, jak bych řekla, těch právníků, který za ně orodují a snaží se, já nevím, jak co nejvíc ochránit. Jo? Ano, je tady tendence všude v celé Evropě ochráňovat zločince. To je fenomén doby. Přesně ta. Moniko, prosím tě, protože se nám už přehouplo přes polovinu vysílání. Ano. Já bych tě poprosila poslední čísla. My, když jsme se před týdnem dívali na to, jak vlastně vypadá ten stav pozitivně testovaných, kolik je tam lidí, tak před týdnem bylo v Itálii 192 994 celkem pozitivně testovaných lidí. Jak to vypadá k dnešnímu datu? Ty tam máš úplně ty poslední čísla. Ano. Jsme úplně první, kdo to zveřejňují. Takže ke dnešnímu datu máme celkově pozitivně testovaných 207 428 osob. Ano, děkuji. Aktuálně pozitivní je 100 943. To je docela dobré, já tě do toho teď skočím, jo? Ano. Protože před týdnem tam bylo 106 000 527 a teď vidím, že je to teda 100 943, tím pádem je tam hodně uzdravených lidí. Je tam dohromady uzdravených anebo poslaných do domácí péče 78 249. To je hezký, protože před týdnem to bylo 60 498, takže de facto je to 18 000 lidí. To je skutečně hodně pozitivní záležitost. Ano, jsou místa, které, to ti za chvilku podívám do jiné tabulky a řeknu ti, jak to vypadá na regionální úrovni. Každopádně i co se týče Jipky, tak tam máme 1578 lidí, takže to se taky snižuje a je to teda tohleto je ta realita. No, dá se říct, že teda za těch 24 hodin přibylo
celkově, teda do toho celkového čísla 1965 pozitivních. A bohužel to jsou právě teda většinou teda lidi z Piemontu a z Lombardie. Jinak v těch ostatních regionech se to snižuje. Podívám se do tabulky na regionální úrovni, kterou tady mám. A máme tady Sicílie, chtěla jsem říct, tak Lombardie má vlastně, teď řeknu celkový čísla, jo? Ano. Takže Lombardie má celkový číslo 76 469 těch pozitivních testovaných. Emilia Romagna 25 644, Veneto 18 098, Marke 6 275, tam to mají hodně dobrý teďko. Výsledky tam snad neměly ani nějaký přírůstky. Piemont 26 684, tam to teď je trošku horší. V Toskánsku 9445, tam se to zlepšilo. Kampánia, to je tam, kde je Neapol, 4444. Lazio to má taky, dá se říct, docela malý číslo už teď, 6672. V Ligurii, tam, kde je Janov a Sanremo, 8126. Friuli, Venecia, Giulia, 3041. To je naprosto skvělá, tenhleten region, protože oni mají bezvadného právě prezidenta nebo guvernéra krajského, který opravdu tak jako v tom Venetu zája, tak okamžitě zahájil veškerý možný akce opatření. Na Sicílii 3194, Apulie 4099, Umbrie 1393, Abruzzo 2948, říkám ti to, protože se mě na to lidi průběžně ptali, takže jsem slíbila, že to teda přečtu. Molise 300, Trentino, Alto Adige, tam jak se jezdí lyžovat, 6660, Sardinie 1313, a bazilikáta, ty mají teď už asi třetí den nula přírůstku, 378. Validaosta, tam se taky ližuje, 1133. A Kalábrie 1112. Ty měli taky teď na nulový přírůstky asi dva dny. Jo, takže tohle je situace teda po těch regionech. Nejvíc teda teďkon ten Piemont a ta Lombardie, ta Emilia Romagna, ta byla taky, ta je teď na třetím místě, ta byla dlouho úplně na začátku byla na druhém místě Veneto, že jo, ale tím, že se tam udělaly ty tvrdý podmínky, tak potom se dostala teda na druhý místo Emilia Romagna, ale teď jako na tom druhém místě je teda ten Piemont a tam to jako roste, no. Takže jako není vyhráno v žádném případě, ale je fakt, že i v té Lombardii oproti jako minulým obdobím se to samozřejmě zlepšilo, ale není v žádném případě teda vyhráno, protože je to třeba za těch posledních 24 hodin, co se týče Itálie jako takový, tak je vlastně o 608 osob méně než třeba včera, jo. Takže to je... Takže se to sníží. A jak jsem říkala, co se týče té jibky, tak tam během 24 hodin je o 116 osob méně. No, co se týče
Tak, co se týče teda zemřelých, tak už máme druhý den pod číslo 300. Ano. Takže to je 269 za poslední 24 hodin. Takže nějakým způsobem se jakoby to zlepšuje, ale pořád je tady ten alarm takovej, jakoby, aby to zase jakoby nevyšvihlo se, že jo? Co se týče toho postupného jakoby uvolňování. Moniko, ještě by mě zajímalo, protože samozřejmě i ti migranti jsou teda taky zasažení a jsou započítáváni do té průběžné statistiky. Vždy. Do té průběžné statistiky je započítaný každý, kdo udělal test. Mhm, jasně. Takže to znamená, že ta statistika je mnohem vyšší, ano, normálně realita by měla je být, jinde. Protože spousta lidí opravdu ani do té nemocnice se nedostane a je jenom na telefonu se svýma lékařema a doma a dokavať teda se nezhorší nějak radikálně jejich stav, tak se do té nemocnice ani nedostanou. Četla jsem, že každopádně stále ještě v Bergamu trošku jakoby převládá ta situace celkem kritická, tam máte nějakých asi 7 hodin i lidi jako čekají třeba na tu sanitku a mnoho lidí opravdu se tam nedostane a nejenom tam, ale to se děje i třeba, jako když nebudu říkat Itálii, to se děje i v Londýně, že tam ty lidi prostě umírají doma, že se do té nemocnice fakt ještě vůbec ani nedostanou. Já bych tady jenom uvedl takový kontrast, zatímco celý svět ještě tvrdě bojuje s koronavirem, tak u nás se už vlastně politici tváří, že koronavirus de facto skončil. Teďka jsem dokonce zjistil, že na hlavním portálu Seznam.cz už není ta tabulka, počet nakažených a tak dále, tak asi u Seznamu koronavirus už skončil. Ačkoliv tady byl opět nárůst, jak tady zmiňovala máma. O tři dny už se to zvedám. Navíc teďka se chce dělat ta hra na tu Potěmkinovu vesnici, jak jsme strašně úspěšní a skvělí a jak rozjíždíme tu ekonomiku. A už se tady plánuje, že by teda se otevřelo kadeřnictví s tím, že by kadeřníci a kadeřnice museli mít jednak roušku a jednak samozřejmě ten ochranný štít. No a oni říkají, že to je velký problém, protože když budou mít obě pomůcky nasazené, tak jednak špatně uvidí, takže de facto ty střihy budou stát za prd a za druhé se budou dusit. Takže tady jde o to, že vlastně my si budeme takhle hrát na to, že u nás vlastně žádný koronavirus není a jak vlastně všichni jsou šťastní a úžasní a vysmátí. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, protože to může stále ještě stoupat. Že jo? Tady skutečně je to taková podivná hra a vždycky, ať udělá vláda cokoliv, tak bude na ní ukazováno prstem a bude dělat špatně. Já se ji nechci nějak zastávat, ale myslím si, že ta opatření, která udělali vzhledem k situaci s koronavirem, takže že to byly dobrý opatření. No a opozice žádá samozřejmě mě okamžitě, aby se uvolňovalo, ale nikdo neví, jak se to bude dál vyvíjet a v případě, že by ty počty stoupaly, tak samozřejmě, že to zase vláda dělá špatně. No, takže no, je to situace neobvyklá, nejsme na ní zvyklí, nicméně na útoky právě tady té pseudodemokratické opozice, tak ty tady budou vždycky, ty jenom kritizujou a ono je to velmi jednoduché kritizovat a nic nedělat. I když říkám, nezastávám se vlády, že by jako tam nebyly rezervy, jsou tam samozřejmě a máme velký proti nim, máme jiné názory na to, co dělají, ale přece jako
kritizovat úplně, jenom kritizovat všechno, je taky špatný. A ještě, když jsi mluvila o těch testech, nevím, jestli i u vás je to možné, třeba si nechat dobrovolně udělat test, tak já bych jenom takhle rychle tady zmínila, že tady je několik odběrných míst, kde si lidé mohou zaplatit testy. A co je zajímavé, několikrát jsme mluvili o paní doktorce Pekové, tam laboratoř Tilia, která je tady kousek od nás v Pcherách, a tam si lidé mohou nechat udělat test. Mimochodem stojí 1240 korun, denní kapacita je až 100 lidí a dokonce tam berou i vzorky. Předtím je potřeba se teda domluvit s nima o postupu, ale ta možnost tady je, což si myslím, že je skutečně to je výborné. Takže to je na okraji. To je skvělý. Já bych k tomu teda dodala, že zrovna včera mám takový dojem, jsem se podívala na portál, protože samozřejmě jako koordinátorka Legy pro Českou republiku a Slovensko taky sleduji informace pro Itálii, že jo, na území těchto dvou států, takže jsem právě sdílela na tu oficiální stránku pro Česko a Slovensko od ambasády, kde vydali takový jakoby prohlášení informativní, že kdo teda si chce jít nechat udělat testy na tu polikliniku v Palacký, takže za 3 000 korun je to možné. Mm-hmm. Tak vidíš, tak to je docela velký rozdíl a já se domnívám, že paní doktorka Peková je jeden z největších světových odborníků a i cena je příznivá a velice a právě je to vhodné i třeba pro takzvané samopláce. Jsem ráda, že jsi to řekla, protože tuto informaci jsem neměla, takže si samozřejmě vyhledám na stránkách tuto informaci a budu ji sdílet, protože ne všichni Italové jsou, kteří žijí v těchto státech, nejsou to všechno podnikatelé na vysokých noze, když to tak řeknu, ale jsou tam lidi, kteří jsou i zaměstnanci a jistě ten cenový rozdíl je dost markantní na to, že by teda to mohlo být zajímavý, takže samozřejmě i tuto informaci předám. Mm-hmm. Oni to dělají i v nemocnicích někde, ale tohle je taková konkrétní věc právě u skutečně odborníka. Je to rychlé, je to levné a tak by to mělo vypadat. Prostě paní doktorka Peková je jednička. Ono, co jsem zaslechla, tak tady někde by jsem slyšela cenu jakoby 49 euro, tak dejme tomu 50 euro, že by to taky někde mohlo být možné, ale zase to je na těch regionálních úrovních různý. Ano. Takže u nás třeba ve Venetu Zája, že jo, prezident Veneta Zája, krajský vlády, tak ten se snaží dělat co nejvíce testů samozřejmě lidem, který teda jsou nejdříve v těch rizikových skupinách, takže samozřejmě ty testy mají zajištěny a potom snad ta možnost teda, že by se někdo i sám nechal za své prostředky otestovat, tak by teda taky měla být možná. Mm-hmm. Jasně. Tak jsou to důležité informace. Jsou, určitě. Jsou to velice důležité informace, protože člověk by rád věděl, jak na tom je, aby nenakazil třeba další komponenty své rodiny, když se tady mluví, že jo, z důvodu teda když to tak vezmeme, hlavně finančních, aby se nějakým způsobem teda uvolnilo to, protože, jak už jsem na začátku řekla, ty lidi prostě peníze nedostali. A teď co, že jo, udělat? No tak jako v nějakým způsobem se teda myslí na to otevřít některá pracoviště, kde je možno bezpečným způsobem pracovat, jako například tady, že jo, co znám, tak v kanceláři mají tam 90 metrů čtverečních a jsou tam dva.
Takže samozřejmě, a ještě jsou rozdělený, takže každý má prostě pro sebe nějakých 50 metrů a nepotkají se, takže tam jako bezpečný pracoviště to je, s tím, že teda musí vést takovou jakoby knihu zázamu a musí teda každý večer vytírat savem a každé ráno utírat plochy pracovní alkoholem, vyloženě jsou nějaký předpisy a chodí teda kontroly a musí ten záznam existovat, takže jako nějakým bezpečným způsobem zahájit nějakou činnost, tak jako to samozřejmě třeba v tomto případě si myslím, že tak jako problematický asi zřejmě nebude, no potom samozřejmě nejvíc tady jako teda se taky u nás řeší teda ty kadeřníci. No, vyřešila se teda tento týden to, že se můžou teda chodit zvířátka teda k zvířecímu lazebníkovi, nebo jak bychom to nazvali, kadeřníkovi, jo, takže zvířátka, to už se zařídilo tenhle ten od tohoto týdne, protože vlastně od zvířete to nemůžete dostat, že jo, takže se bezpečně předá to zvířátko a pak se jenom vyzvedne. Tak jako když se chodí do supermarketu, se zaplatí z bezpečné vzdálenosti v rukavicích a v roušce, takže tam to vyřešené je. No samozřejmě kadeřníci jako takový, tam to je hold horší, že jo, s tím osobním kontaktem, ale zase když ta kategorie je úplně bez peněz, bez pomoci, tak samozřejmě je to opravdu problém. No. Moniko, mám takový pocit, že pokud by tady situace měla dále pokračovat, tak tady budeme vypadat jako ve středověku. Muži budou mít dlouhé vlasy, jako stejně jako ženy, a svážou si je dozadu. Vidím, jak 21. století bude vlastně takový návrat do času, kdy lazebníci nebyli všem třeba dostupní, takže to řešili takhle. Máme 2 minuty do konce, takže já ti dávám slovo, jestli chceš ještě něco říct našim posluchačům, máš spoustu příznivců, tak jestli využij toho. Tak já toho využiju teda asi tak jako vždycky, no, že hlavně ten zdravý rozum a opatrnost a nějakým způsobem fungovat co nejvíce normálně, ale samozřejmě peníze nakonec nejsou všechno, to zdraví je cennější, tak opatrně se snažit vracet nějakým způsobem do života před nákazou. Mm-hmm. Dodržovat hygienu, a tak jako já se domnívám, že všichni se aby snaží. Prostě jde o to jako aby to se to najednou neutrhlo jako z řetězu, jo? Ano. Protože jako postupně samozřejmě dřív nebo později se musíme vrátit do nějakého toho produktivního života, ale fakt opatrně. Prostě nevyrojit se najednou 50, 100, 200 lidí, juchu a hotovo, jo. Fakt opatrně. Takové to utržení ze řetězu. Dobře. No, prostě ten zdravý rozum. Výborně. Tak to myslím, že bys všichni měli akceptovat. A já ti chci poděkovat za dnešní hodinku, kterou si nám věnovala a našim posluchačům, protože vážení milí posluchači, my se loučíme, budeme předávat studio, nebo dalšímu studiu budeme dávat prostor. Uslyšíme se zase za týden. Moniko, doufám, že bude všechno v pořádku a za příští pátek si dáme další hodinku. Vážení milí posluchači, ode mě to všechno, jestli ještě Martin vám chce něco říct, ale nahoře už čeká Vladimír, takže mějte se fajn a brzy naslyšenou. Za týden. Naslyšenou.